čau, máte někdo mladšího sourozence, kterého třeba musí někdy hlídat, jako ne musí, ale hlídá ho někdy, že rodiče jedou pryč a prostě ho hlídá. Pokud jako nevíte, jak ho zabavit, mám pár tipů, protože jako sama mám mladšího sourozence, že sestřičku, a pořád si musí hrát, já to sama znám. No, tak první můj tip je vzít je na YouTube. Moji sestru baví takové ty dětské Mother Goose Club, nebo taky baví horské dráhy sledovat. Říká tomu, já se pokakám. No, líbí se jí to, nebo pokud je to holka, tak třeba najít staré oblečky z panenek a začít je oblíkat, nebo případně kluka vytáhnout autodráhy a tak. Nebo vzít je ven na hřiště. Já jsem teď celý víkend chodila s ní na hřiště. Docela si mě oblíbila, no, protože ona moc mě neměla v lásce, nevím proč. No, nebo ještě malovat si malovat si s ním a takhle. No, my jsme jí museli koupit na svatek bloček, nic jiného nešlo a nějaké fixy a maluje si, nejradši má bubaky, a to je jedno. Nebo třeba vařit s nima. Prostě otevřete ledničku a co by tam chtěli dát, oni si vyberou, vy to smícháte dohromady a pak ohodnotíte, jestli se to dá jíst nebo ne. No jo, ale většinou to moc k jídlu není. Kdyby mě ještě něco napadlo, tak vám to třeba napíšu do komentu, jo. Omlouvám se, že mám docela tiché to video, ale nevím proč. No tak fajn. Čau.